Milí posluchači, vítám vás u dnešního poslechu Slova naděje. Jeden kníže ztratil své panství a musel odejít a předestřel si ve svém plánu, že navštíví svého příbuzně vzdáleného dalšího bohatého muže a tím byl císař. A jak si předestřel, tak to udělal. Jenomže bez prostředků a pěšky to šlo velice stěžka. A císařův palác byl daleko, takže než tam došel, tak měl potrhané šaty, sluncem spalenou tvář, pozbyl svou eleganci a ta palacová stráž neměla vůbec žádné pochopení, aby ho pustila za císařem. Takže nejdříve si musel sehnat nějaké šaty a pak někoho, kdo by ho dovedl až na tu audienci před císaře. Našel jednoho hraběte, který znal jeho otce. A na audienci všecko řekl císaři a požádal ho o nějakou další krajinu, o nějaké vládnutí. No a císař byl velice moudrý a vlídný člověk a řekl, tady máš 100 ovec a běž je pást tam do mých hor. Nejdříve knížete chytila zlost, ale nedal na sobě nic znát a odešel s tou stovkou ovečkou do hor, aby je tam pasl. Jenomže to neuměl a tak den za dnem ta ovečka pošla hlady. A když už neměl žádnou, vrátil se zpátky k císaři a omlouval se. Za hlad přece nemůžu já. No a ten císař řekl, tady máš dalších 50 oveček a běž je zase pást do těch hor. Jenomže hory jsou někdy vysoké, jsou tam strže, jsou tam různé velké, vysoké skály, špičaté. No a jsou tam údolí, kde ty ovečky popadaly a když neměl zase ani jednu, pak musel jít zase za císařem a císař mu dal dalších 20 oveček a řekl to samé. A když ty ovečky se už mu začaly dařit, pak zase pronikli do jeho ohrady vlci a všechny ovečky roztrhali. Když se vrátil zase zpátky, císař mu dal 10 oveček. Ale když už trochu zmoudřel ten kníže a trochu se poučil, pak začal uvažovat jinak. Pronajal si nějaké pastýře za stravu a koupil nějaké velké psy, aby mu pomohli chránit ovečky. A za 4 roky měl těch oveček 10 tisíc. A s těmi se vrátil k císaři a císař mu řekl, teď to bylo správně a tady ti dávám vládu nad panstvím v Terabuchu. No a ten kníže se zeptal, no a proč si mi tu vládu nedal hned v tom Terabuchu? Protože dneska by už všichni obyvatelé v Terachu bych byli mrtví hladem. A tak v Lukáši v 16. kapitole v prvním verši máme napsáno, je tam napsáno, že když pán ustanovuje nad svým služebnictvem správce, který ten správce je věrný a rozumný, a tak já vám přeji, abyste byli rozumní ve svém životě i v otázkách Božího království. Mějte plné zdraví a mějte radost z dnešního dne.